nějaký problém. Tak uvidíš, no. To vole, ty pičo, vlastně si to... Radku, dej tam dvojku! Jsem na fotky všech tímů, vole, aby se mi to nabihlo. Tak má, to je jedno, to je jedno.
řekali, vrať se rycho. Budem rád dělej. Podážem nám na kolon. No, tady jo. Jedni jsou přestarlí a... To natáčíte, proč to je jenom... Baky to chtěl, no. Ty vole, už je vole, ty blázni. Říkali ti, že bude hrachy mít i ten? Super. Myslíš, že to dobře? Pak
Pak zajdu. To skončí, Fando, za 4 minuty. Eger, vystřel z dálky. To je Kaliče Bracha? Ty vole. Víš co, tohle bych je i zaplatil, bych na 10 Kč Sedmičku a Lízu si tohle kompromávalo. Já mám sedmičku a Lízu si tohle kompromávalo. Já mám sedmičku a Lízu si tohle kompromávalo.